Hráčem dnešního utkání je po zásluze vyhlášen střelec dvou branek Tomáš Malinský. Tomáš, je tady vaše trofej. Gratuluji. Necháte si po tom dnešním zápase říkat Kacparty? No, radši už do něčeho píchat nebudu, protože pak ty ohlasy jsou jejich dost a nejsou moc pozitivní, takže za tu cenu jsem strašně rád a jsem hlavně rád za tři body ze Sparty. Pojďme po těch vašich gólech. První situace, David Leška možná chyboval, dostal jste se do samostatného úniku, hned vám problesklo hlavou, že to bude střela na zadní tyč? No, mu tam propadl balón, já už jsem v druhém poločase to tam zkoušel střílet, nesedlo mi to a vyšlo to tak, jak to vyšlo, skončilo to v bráně, že paráda. Já musím říct, že my ten zápas jsme si myslím zvládli dobře pozičně, že jsme se tak jakoby posouvali v bloku a pak se nám podařili dva protiútoky. No. Ten druhý v 90. minutě, krásné zakončení, lob, to byla také vaše první myšlenka? To byla, já vlastně jsem si dal o něco jakoby další balón a viděl jsem, že pak toho brankáře budu přehazovat. No, naštěstí nezůstal stát, protože kdyby zůstal stát, tak by to čapnul do teplejch a asi bychom valili na zpátek, ale co více přát, dva goly na Spartě, tři body a jeden do Liberce. Na konci prvního poločasu jste se dostal do kontaktu s Martinem Frýdkem, viděli jsme šlic na vašem kotníku. Trochu jste se přemáhal do druhého poločasu, jestli vůbec nastoupit? Jako bolelo, upřímně mi to bolelo dost. No. Já jsem ten zákrok neviděl na videu, ale myslím si, že to bylo takový oranžový. No, už. Jinak pro vás asi těžká situace tady na Spartě. Několikrát jsme slyšeli chorály na vaši osobu a o to víc jste si pak vychutnal tu oslavu gólu. Jo, tak já jsem rád, že jo, tak když se vám poštěstí, že vaše jméno bude křičet tolika lidí, no, takže nebudu říkat, že jsem si to užíval, ale mě tohle to dokáže ještě víc vyhecovat. Tomáši, díky, gratuluju. Jo, díky moc.